ale krásný den. Konečně jsem vyrostl? Ne, pořád mám méně než 2 bloky. Já snad nikdy nevyrostu. Musím si dát hodně mlíka, jak mi říká můj doktor. Abych rostl, tak musím vypít hodně mlíka. Vypiju 5 mlík. 1, 2. Tak, piju. Ať jsem mega vysoký, já chci být nejvyšší ze všech. Tak, všech 5. No, pořád stejný. No, nevadí. Mlíka sem vrátím a půjdu za Vivem. Co asi dělá? Vive, halo, Vive. No, co je, Bouchele? Už vstal? Jo, víš, na co je čas? Na co? Na těžení. Jo, těžení, jo, to mám celkem rád, to mám celkem rád, Vive. Tohle ti musím dát, protože si to zasloužíš pro dnešek jenom, jo? O, efficiency 20. O, můj bože, Vive, moc děkuju. Na, tady máš svůj. To těží tak extrémně rychle. Ty jsi úžasný, díky. Ty jsi to zaslouží, protože jsi vyhrál sásku, takže musím ti to dát. Tak pojďme do kejvky. Tahle kejvka vypadá celkem dobře. Jo, je skvělá, prcku. Jak mě to říkáš? Jak jako prcku? Tak spadni na sebe, prosím tě, jsi strašně krátkej. Jako takhle mi neříkej. A já tenhle Iron nedošáhne se vsadím. Já? Dosáhnu, ježiši, chvilku počkej. Bože, jako nebojš se mi smát, že jsem malý. Já dělám všechno pro to, abych víc vyrostl. Jako já jsem ještě ve vývinu. Jasný. Prosím tě, to už si ve vývinu 50 let. Ach jo. Nevive, to uvidíš, že já ještě vyrostu. Hele, nebudem se bavit o tom, kde jak vysoký, a radši místo toho pojem těžit. Oh, tady je zlato, paráda. Tak, na to dosáhnu. Můžeš mi pomoct vytěžit tady tohle železo? Jasný, už ti jdu pomoct. Tak, tady nade mnou je železo, zkus mi ho pomoct vytěžit. Jako já tam nedosáhnu. Vive. Vážně. Ty tam dosáhneš? Proč by ne? Koukej. Cože? To je nefér, jako já jsem být taky tak vysoký jako ty, abych dosáhl na všechno. Jako já můžu skákat sebe víc a stejně tam nedosáhnu. No jo, no, jsi krátký, Bouchele. Prosím tě, nech mě být, už se mě nesměj, jako směješ se mi pořád, že jsem moc malej. Ale je to pravda. No možná částečně, tady jsou redstony, super. Vive, kde seš? Ty, kam se to až prokopal, pro boha, koukej. Sice nejsem tak vysoký jako ty, ale mám tady připravený tohle, díky čemu budu těžit efektivně i přesto, že jsem malej, koukej. Můžu těžit TNTčkama. Kouňák je to efektivní, bum. Vážně si musíš pomáhat za tracenýma, víš co to je jedno. Proč tak jako já tam nahoru nedosáhnu? Ty si musíš pomáhat, Bouchele. Jako co děláš, proč se mi směješ? A tě vezmu štafle. Nech mě být, jako já se jenom si natěšit dostatek oréček a ty se mi celou dobu směješ, když to není vůbec hezký o tebe. Ale jsi krátkej, Bouchele, jsi krátkej. Jo, já jsem krátkej, abys ty nebyl za chvilku mrtvej, pojď sem, tak? Klid, Bouchele, prčku. Jako nech to, když jsem skoro vyšší než ty. Prosím tě, kde jsem jako čivava, dokonce jsi tak vysoký. Už mě nech být, Vive, jako ty nejsi žádný kamarád, když se mi takhle směješ. Bez tak mám víc oréček než ty natěžený. Kolik máš goldů? Žádný, ale mám 4 diamanty, takže tak nějak. Co, jak já mám jenom 8 goldů, kdybych byl vyšší, tak bych dosáhl navíc goldů i diamantů. Je, koukej, tady jsou goldy nahoře. Počkej, já už si jdu vzít, nech mě tam jenom dojít. Já musím dojít úplně k ním. Vive, já už tam budu. Vive, vytěžil. Nestihl jsi to, no. Škoda, ale blízko. Padej dolů. Vaše, Bouchele, za co? Za to, že se mi směješ. Už jdeme pryč, už jdeme nahoru, už těžit nechci. Prosím tě, ty se snažil odpálit. S tebou těžit na nic. Nech mě být, ale když je mám zhodně z do lávy. Padej do té lávy, ještě že mám takhle dobrý pickaxe. Sice jsem možná malý, ale dokážu být i hodně nebezpečný, jo? Takže si radši dávej bacha. No říkám si, čivava. Tady jsou další irony, super. Jo, to je skvělý, Bouchele. Vem všechno tady na zemi, jo? Já tady vezmu věci nahoře. Je, vidíš tam tu torčku? No, co s ní? Taky vem, myslím, že tady budu těžit třeba tady to železo nahoře, protože já vím, že bys na to ten nedošáhl. Tak se koukej. Hop. No pojď, Bouchele. Já myslím, tady budu těžit takhle vedle. Koukej, Bouchele, tady prostě těžím okolo. Já na to dosáhnu, Vive, koukej, jo. Bože, jako já jsem fakt malej. Pokračuj, já tady budu těžit jenom okolo. Bože, já se fakt snažím. Tak to nejde, tam prostě nejde dosáhnout. Ty na ní dosáhneš, tak ukaž, si na ní dosáhneš ty. Já tam prostě nedosáhnu. Mám ti to ukázat? Jo, ty to bez tak nedáš, ty to nedáš. Ale bez problému to dám. Cože? Jenom ty jsi krátkej. To není fér, já už na to nemám, já jdu pryč. Jak to není fér? Dneska už s tebou těžit nebudu. Bylo to kompletně fér. Já už s tebou dneska těžit nebudu, ahoj, jdu pryč. Čau. Nechápu, proč Bouchele tak řeší, navíc se stejně moc nesejde, on je prostě až moc takový, jak to říct, otravnej. Ten Vive mě fakt naštval, jako proč se mi takhle smál? No, já jsem tak rozuřený, že ani nevím, jestli jdu správně. No, já jsem chtěl jít domů, chtěl jsem si dát nějaký další mlíko, abych vyrostl, co to tady vidím. Proč jsou tady jako lepky? Tady jsem snad nikdy nebyl, já jsem asi musel odbočit špatně, když jsem vycházel z dolu. To je taky Viveho chyba, kdyby se mi takhle nesmál, tak bych šel, dobře, co to tam je za budovu? To jsem snad nikdy neviděl. Proč tady jsou všude ty lepky? Jako já nevím, jestli tam vůbec mám chodit, ale budu to prozkoumat, jako stejně už nemám co ztratit, všichni se mi smějí. Tak při nejhorším zemřu, a tam je celkem jedno. Tady další lepka, další. Kam to až pro boha vede? Co to tam je za týpka? Půjdu to trošku obkouknout, ten jeho barák, ale dovnitř asi nepůjdu. Jako vypadá docela
děsivě. On tady má lepky před barákem. O můj bože, to je fakt divný. Co tady postáváš, prosím tě? O, pardon, pane, já se jenom koukám. Nechte mě prosím odejít. Na co tady koukáš? O, co tady dělají ty lepky? Tak co asi, leží. Ty jsi jako někoho zabil, nebo máš útulnej barák? Já nikoho nezabijím, prosím tě, to jsou dělali sami, já jenom zbírám. Máš docela hezký baráček, viděl jsem dobře, ty tady máš brewing. Hej, nelez tam! Ty tady máš brewing, ten ty umíš dělat lektvary? Tak jasně, proč bych ho jinak měl? Já ti něco musím říct, já jsem měl takový problém, chceš si mě vyslechnout? Ne, na co lepšího dělat, mluv. Mám kamaráda, můžeš vidět, že já prostě neměřím ani dva bloky a on se mi prostě pořád směje, že jsem málo vysoký a já mám všechno pro to, abych vyrostl, prostě já piju 5 litrů, 6 litrů mlíka denně, on zkouším skákat, ale prostě pořád nejsem tak vysoký jako on a on vytěží třeba i bloky, na které já nedosáhnu a pořád se mi směje, prosím, pomoc mi. Ach jo, tohle je takový klasický problém, takže ty chceš být vyšší, jo? Jo, hodně vyšší, o hodně vyšší. Možná bych ti mohl pomoct, ale nebude to jednoduchý. Proč jen možná? No, potřebuji od tebe nějakou ingredienci. No a jaký ingredience? Dejme sekundu, potřebuji se podat do knížky, ale vím, že to nebude zábava. Zábava, jak to nebude zábava? Jako když budu vyšší, tak klidně tomu obětuju nějakou zábavu, protože já tomu Vivemu dám co proto. Přijdu, budu mnohem vyšší, než ono, pak se budu smát já jemu, že je to malej prcek. Už to máte, pane? Ano, už mám tu knížku. Dobře, a co je potřeba za ingredience? Pane, přečti si to, není moje práce. Až to budeš mít, přijď sem. Pavoučí oko a med. Tak by bylo hezky, když jsi vzal nějaký peníze. Peníze chceš taky? Ale neříkám, že to povinný, ale vidíš tady ty lepky? Jasný, dobře. Naschle zatím, pane. Čau, tu spát. To je docela nebezpečný týpek. Já si myslím, že on bez tak ty hráče zabil, jako co by tam jinak ty lepky dělali, ale co potřebuji teda sehnat? Pavoučí oko a med. Pavoučí oko by neměl být moc těžký. Je tady hned kejtka, to půjde. Paráda, pavouk je tady. Pojď sem, ty pavouku. Umři, umři, bum. Co jsi tam do ledě? Je, to je bouchal. Je, čau, čau. Počkej, Vive, já už jdu nahoru. Pavouk ti byl až popas, prosím tě. Ha, jsi krátkej. Co, já už jdu nahoru za tebou, počkej, já rychle vylezu. Prosím tě, s těma tvýma malýma nožkama mě nedoženeš. Čau, čau. Já ho tak nenávidím. No jen počkej, Vive, za chvilku se naše role prohodí. Vesnice je tady, podle mě tady bude mít někdo med na prodej. Já už si tady můžu odškrtnout to pavoučí oko, protože to už mám. A teď by to ještě chtělo med. Dobrý den, vesničani, nemáte někdo med? Halo, schání med, zaplatím. Neřvi, jo, já mám med. Za kolik? Jedna láhvička za jedno zlato. Hele, mám 35 uhlí, to by nešlo. Ne, říkám zlato, nebo emeraldy, nebo diamanty. Mám ho jenom takhle, jako takhle to stačí, jedno zlato? Jako nevypálený, nevím. Můžu ti jich dát celkem 7. A tak to je víc než dost, dobře. Tady máš, pane. Díky. A tohle si schovám. Co říkáš, že si to schová? Vylížre, tady ta ovce ti ničí barák, ta ovce ti ničí barák. Co je, že já chtěl spát tady. Tak, teď mu vezmu ty goldy a utíkám. Ta ovce je hrozně hloupá, pane, naschle. Hej, co máš v ruce? Ne, on si to všiml. Rychle musím utíct. Ty a ty tvoje krátké nohy mi neutečete, zpomal ty jeden, spratku. Nech mě být, vylížre. Dej mi zpátky moje zlato. Musím utéct. Utíkám. Kážu ti začet toho kung fu. Ne, ať už mě nechá. Dej mi to zlato. On mě pořád nahání. Počkat, já po něm hodím vajíčka. Bam, padej. Půjdu tady do kejvky, veližři neradí chodí do kejvek, tady můžou být zombíci. Utekl mi, spratek jeden. Tak, vypadá to, že jsem ho setřásl. To bylo těsný. Konečně mám i peníze pro toho týpka, protože já si vím, že kdybych mu nezaplatil, takže bych dopadl špatně. Pane, haló. No, neřvi, prosím tě. Tady máte zpátky knížku a med a pavoučoko se mám taky dál. Zapomněl jsi možná na něco? Já bych si ty peníze nejradši nechal pro sebe. Na co jsem zapomněl? Na co asi? Vidíš tu lepku? Ta ti to připomne klidně, podívej se na ní pořádně. Já vůbec nevím, co myslíte, pane. Prosím. Udělejte ty lektvary. Peníze. Jo, tady mám jedno zlato. Máš víc, cíti to. Už nemám ani jednu korunu, pane. Podívej se do očí. Do očí! Nemám zlato. Nemáš zlato, jo? Nemám. Žádný. Fakt, no jo, mám. Už mě nechte, udělejte ten lektvar. Můj bože, co je to za praktiky? Tak, mixy. Tak, hej! Mě zajímá, jak to vaříte. To mě zajímá, co z toho uvaří. Hodinu toto oko, medu. Hej! A pardon! Počkej, ještě tady musím na to dát samozřejmě cedulku. No tak, pane, pohněte si, já už mám žízeň. Co kdybych si z něj udělal trošku srandu, já si nasadím tu lepku. Mě zajímá, jak bude reagovat. Až vyjde ven.
Bu! Co děláš? Pardon, to byl pokus o vtip. Moc ti to nejde. Máte tenhle tvar? Jasně, že jo, tady máš. Potion zvětšení? To mám jako vypít? No co asi, nedis to do oka. Tak dobře, když to říkáte, hrozně to smrdí. Piju, tak! Když to nefungovalo, hej, vrať mi prachy! Nevracím peníze, jinak skončíš jako jedna z těch lebek tady. Dobře, no ale okradl jsi mě o prachy a o můj čas. Zpratku běž a uvidíš. Ten pan je strašně nepříjemný, jak tomu mi ještě prodal lektvar, co nefunguje. To nevadí, tak vyba se mi smát stejně nepřestane, no ale neba. Určitě budu říkat, jak mě ten týpek okradl, to by se mi ještě smál, že jsem hlupák. Tak, konečně jsem zpátky, to byla tak dlouhá cesta. Je, čau, Vive! Je, čau, Bouchale, teď na mě nemluv, dělám tady důležitou práci a nevím, jestli bys úplně na tohle měl s těma nožičkama. Jako, zase se mi směje, no to je jedno, já jdu do... Počkat, jak to, že nemůžu projít dveřma? Já jsem vyšší! Můj bože, koukněte se, já musím prostě vykopat to dřevo, abych mohl projít dveřma! Teď už jsem doma, to je úplně úžasný, to ruší s Vivemu! Vive! No, co je? Pojď vedle mě! Ty jsi nějaký malej, ne? Ježiš, ty jsi konečně vyrostl. Ty prcku. Prosím tě, neděj blbosti a pomoc mi. A jo, tak dobře. Tak, já dosáhnu mega vysoko, Vive, takže nemusíš se bát, koukej na to. Tuhle jednu asi nedosáhnu. Počkej, už dosáhnu i na ty nahoře. Mě jsi nějak vyšší ještě? Já jsem zase vyrostl. Ten lektvar fakt fungoval, ale nebudu to Vive říkat, že jsem měl ten lektvar. To mlíko fakt pomáhá, Vive. Co to? Koukni na to, já jsem mega vysoký, že? Jak? No to mlíko tady tím mlíkem. Každopádně jsem nevěděl, že bydlíš do mě pro trpaslíky, když se ani nevlezl do dveří. Při to je normální barák. Už jsem ti všechno sklodil, už teď nemáš ani jednu pavučinu, ty prcku. Až budeš ti zase s něčím pomoct, jak na něco nedosáhneš, tak mi řekni, jo, protože ty tak malé jako ty bych být fakt nechtěl. Víš co, to je jedno, pojď mi pomoct, já potřebuju nějaký jablka na koláč dneska, tak jestli musím mu pomoct tady s vařením. Ježi, ty jsi tak neschopný, když jsi tak malý, Vive, nechceš trošku vyrůst. Chtěl bych, ale nevím jak, a přestan tohle říkat furt, nelíbí se mi to. A když se říkáš ty mě, tak je to jako v pohodě? Tehdy jsi byl menší, teď už nejsi, já mám průměrnou velikost, ty jsi měl podprůměrnou. Ne, ty jsi teď podprůměrný. V naší vesnici žijou jenom dva lidi, já a ty jsi podprůměrný, bohužel. Jo, prosím, pomoz si jablkama, neřeš to. Bouchala, tady. Už vidím, tady, pojď se sklidit, ne? Tady máš nahoře. Tohle jde bez problému, to sklízím. Já tě vezmu. Sklid si tady ty nahoře, ne? Sklid je. Já snažím se, dobrý. To se docela divím, že tam dosáhne někdo tak malý, jako seš ty. Dosáhneš na tyhle? O, já ti to sklidím, ty malej škvore, ty jsi tak malinka, tady to je hrozný, ty nikam nedosáhneš, jsi úplně neschopnej. Bouchel, ty radši neříkej. Sklidím ti tyhle, tady máš 5 jablek. Na. Bouchele, proč si tak opří? Já jsem zase vyrostl, ne? Tohle není přirozený, Bouchele. Dáme si závod domů? 3, 2, 1, teď! Závod domů! Ach, jo. Ty jsi prohrál, ty nube, ty jsi tak pomalej. Že máš velký nohy, jasně, že jsem prohrál. Ty jsi úplně pomalej a malinký, měl bys být trošku vyšší, Vibe. Jak jsi tak malej? Já nevím. Ty jsi nízký jak nějaký skřítek, ty, ten barak pro skřítky. Víš co, Bouchele, počkej mě domů, no? No, ukaž se, no, co uděláš? Musíš tam prokopat cestu. Nedojdeš, nevejdeš se sem. No, nevejdu, a co? Prostě dovnitř. Jsi moc velký. Počkej, já se nevejdu ale ani do mýho baráku, ne? No, nevejdeš, no. Taky narážím hlavou do stropu. No, co budu dělat? Každopádně můžu dělat tohle. No, tak se ukaž. Spát nahoře. Pojď spát na střeše, jo. Ty nespíš pod mostem, ale ty spíš na střeše. To je o dost lepší, no. Proč se mi směješ? Já jsem ti natěžil jablka, ty se mi směješ. No, ty jsi smysl má celou dobu, já jenom vracím. Padej dovnitř, už tě nechci vidět, ty skřete malej. Když já se skřet, tak ty jsi zlobr, prosím tě. Nech mě být, jako to je hrozný, on se mi směje pořád. Když vyrostl, tak se mi směje, že jsem moc vysoký a předtím se mi smál, že jsem malej. Ten Vive si prostě vždycky najde záminku, aby se mi smál. I když Vive má celkem pravdu, jako já chci bydlet v baráku, co kdybych to prostě trošku upravil. Prostě to tady vykopu, on by mi mohl pomoct. Vive? No, co je zlobře? Pomůžeš mi trošku upravit barák, abych tam mohl bydlet? Jo, jasný, Bouchele, milerát. Tady máš bloky, na, aby jsme to mohli trošku zvětšit. O, ty bloky jsou větší než ty, jo, můj bože, jsi tak malinký. Jak jeden blok, ne, promiň, už si ti nebudu smát. Počkej, Bouchele, něco mě napadlo. Dej si ten trapdoor, no, takhle a zkus, ať tě to zmenší. OK. Dej shift. Tak, ho, koukni, já jsem tady. Tady musíme trošku ubourat strop, to bude dobrý. To podle mě furt není dost. Pořádně to tady rozšíříme, tady tohle zničím, tak. Já se sem vlezu úplně v klidu, do sklepa se asi nevlezu. Zkusím trapdoor, nice, koukni. No, tohle se chtěl, ať uděláš. Tak, a vidíš. Tady jsem se zaseknul. Tak použij ten krumpáč, co máš, bože. Buď aspoň trošičku sobě stačnej. Oh, už jsem tady. Proč to tady tak nízký? Ten barák pro malý skřety tady, to je hrozný. Pozor, to celý nezničíš. Bouchele, pozor. Pardon, už jdu zase nahoru.
Proč jsem tak velký? Ty jsi tak nešikovnej. Asi bych už neměl pít tolik mlíka, že? To nebylo mlíko, Bouchale. Tak tohle ti mlíko neudělá. Já taky piju mlíko a nejsem obří jako ty. Asi ho nepiješ dost, já piju 5 kyblíků denně, když jsem to říkal. Bouchale, řekni mi, jak se tohle stalo. Já ti nevěřím. Mlíko, vive mlíko, fakt. To není pravda, lžeš mi. To bych si nedovolil. Dovolil. Ne, mlíko, fakt mlíko, a už se o tom nebudem bavit, pojď mi radši pomoct předělat ten barak, až se můžu dostat nahoru. Bouchale, ty ho nepředěláváš, ty ho ničíš. Ne, já to upravuju, počkej. To není upravování, to je ničení. Ach, jo. Prostě ta cesta bude trošku jinak. Proč mi prostě neřekneš pravdu, Bouchale? Pravda je taková, že jsem pil hodně mlíka. A jestli chceš taky virus, tak si dej nějaký mlíko, co mám u sebe v lednici. Dobře, dám si. Jo, to taky vyrosteš. Kolik ho tam je? Ho tam dost? Ať mám ještě pro sebe, abych vyrostl víc. Ty chceš růst víc, jo? Jo, já fakt rostu po tom mlíku. A fakt, koukej, já se teď napiju. A vyrostu ještě, jo? Dívej. Já piju a nerostl jsem. Jo, tak se koukej, tak jedno mlíko jsem vypil, vypiju ještě další, piju. A dám si ještě, Bouchale, pozor! O můj bože! Vyskoč! Já se snažím, já jsem buglej v bloku! Já jsem moc vysoký asi, nebo nevím! Ty nemůžeš nic ničit? Snažím se, vive, zachraň mě! Já se snažím! Jsem venku! Dobrý. To ten barák budeme muset ještě hodně předělat. Ty potřebuješ nový barák, prosím tě, ani ne barák, ty potřebuješ celý mrakodrap a vejdeš o něj jenom ty. Docela mě to štve, já jsem ten barák měl fakt rád, o můj bože. Nechceš ještě pomoct nějakou prací, na kterou si ti hodí moje výška? Takováhle výška není potřeba, tady ve vesnici si větší než cokoliv v ní. Tak si pojď aspoň hrát na hřiště, vive. Já jsem se zase zvětšil. Ty ani nemůžeme hrát, to je strašný. Tohle nemohlo být mlíko. Tak budeme tancovat, vive, koukej. Prosím tě, tady spustíš zemětřesení, já nechá, klid. No, tak dobře. Každý můj krok trošku třese zemí, že? Kdyby nám trošku, prosím tě, já mám pocit, že jsem uprostřed zemětřesení. Vive, ty přeháníš, podle mě to zemětřesení nemůže být zas tak silný, ne? Neskákej kolem toho baráku, ty ho zničíš. Ty přeháníš. Co se to stalo? Bouchale. Já už takhle skákat nemůžu, my jsme odpadali celý dům. My? Jo, no spíš já, promiň. Takže říkáš, že mlíko, jo? Bož, tak nebudu pít mlíka, už se ani nedotknu. Popravdě, vive, to nebylo úplně mlíko, to bylo trošku jinak. A co to bylo teda? No já nevím, znáš ty takovýho týpka, co prostě má všude kolem sebe má lepky, kolem svého baráku, slyšel o něm někdy? Myslíš pana zlého? Proč zlého, on byl hodnej? Ne, to je jeho jméno je pan zlý. A jo, takhle, no tak a co udělal špatnýho, když on je v klidu, on mě pomohl. Podívej se na sebe, tomu říkáš, že ti pomohl. No jako takhle, poslouchej, já jsem za ním prostě přišel a řekl jsem mu, že bych chtěl být vyšší, že se mi všichni smějou. Jo, tím všichni myslím tebe, ty se mi pořád směješ. A on mě prostě pomohl, musel jsem teda ukrást nějaký zlato, ale pomohl mi. Bouchale, tomu říkáš pomoc. On splnil jeden přání, ale potom ho splní až moc a skončí to nějak takhle. Dá se to nějak zbavit, protože takhle, když budu skákat u baraku, tak se mi všechno zničí. Ježíš, já jsem zase vyrostl, vyvásy. On ti dokáže pomoct, on kdo to způsobil. A tak ho jdeme najít, jdeme za ním. Jo, tak já jdu hned za tebou. Tak jdeme, dělej. Prostě běž napřed, teď potom to ženu. Jako proč taky vive nemá takhle dlouhý nohy, to je hrozný. To bylo někde tady, jestli se nepletu. Paráda, vidím jí. Pane, pane. Co je tohle? No potřeba bych vaši pomoc. Nechtěl jsi už předtím, vidím, že to přání se ti splnilo. Ale teď bych chtěl zmenšit. Přál si za si větší, si větší. Mě neotravuj. Hele pane, mám tady skákat chvilku u baráku. Klid, ježi, on se třese. Potřeba byste mi udělal lektvar na zmenšení. Hned, nebo mám pokračovat? Ne, stoj. Ach jo. Jo, já ti poušen na zmenšení, všechny ingredience už mám. No tak dělej. Jo, dělám. Jedno pavoučí oko, jeden prasečí slis. Ty, já se na ně můžu koukat takhle vrchem, jak to připravuje. Dobrý, už ne. OK, tak mi dejte ten lektvar. Ne, tohle to bude hodím rovnou, prosím tě. Dobře, tak házejte. Ne, teď jsem až moc malej. Problém vyřešen. Pane, ne, teď jsem až moc malej, pomozte mi. Už ti pomáhat nebudu, a stejně teď nic neuděláš. Ha, prcek. Slyšíte mě? Čau, rád jsem tě viděl. O můj bože, jak on je fakt docela zlej. Bože, hlupák jeden, jo, tak nenávidím. A tak tady je pan zlý. No tu nejí bouchal. Asi se ztratil po cestě, tak já sežnu ten poušen za ně. Vive, tady je. Já se to něco slyším, asi mě někde vzadu hledá, no to je jedno, já za ně potom doběhnu. Oh můj bože, on mě ignoruje. Dobrý den, pane zlý. Dobrý den, proč tu zase jsi? Já jsem tady kamarád toho Bouchala. Já jsem tady, vive! Bouchal to je kdo? Bouchal to takový to prase, velký, lidský. Tamten, asi vás sranda. No, co potřebuješ? On je tak nějak obří díky vám, že bych potřeboval nějaký poušet na zmenšení. To ti mile rád seženu. Tak já se budu muset chvilku čekat tady na to, než to udělá. Vive! Halo,
počkat. Co to bylo? Ježiš, tenhle mravenec je agresivní. Vive! To je Bouchal! Jo, Vive, to jsem já, halo! Co se ti stalo? No, zmenšil jsem se, jak jsi chtěl. To je možná až moc. Vive! Co se ti stalo? Jo. Tak, už mám hotovo, tady máš. O můj bože, já vám děkuji. Naschledanou. Naschle. Mám ten poušet na zmenšení, ale to asi ten nepotřebuješ, co? Dej si ho ty, ne, jsme stejně velcí. To se ti zdá jako dobrý řešení? Ty mě skoro ani neslyšíš. Dej si ten poušen, halo. Dva minusy dělají plus, tak co když tě zmenším, ještě víc se ti ho zvětší. Pojď, zkusíme to. OK. Teď. Ono to fungovalo, Vive, už jsme stejně velcí. No ne. Jdeme říct tomu týpkovi. Pane, potřebujeme vaši pomoc. No, co chcete, proč si? Potřebujeme zvětšit, prosím, zvětšte nás. Hned, prosím. Jinak mi uděláte co, prosím vás? Já se vás přidám tady do kolekce lebek, jestli budete takhle pokračovat. Vy mi jste neuděláte. Pane, prosím, jestli nás nezvětší, tak vám budeme běhat pod postelí do smrti. Tak zaběhnu pod postela, už mi osaď nedostanete. Navíc jsem zvyklý, prosím tě, kdy si mi tady běhají každou noc. Ty si užiju další svačinku. Ne, to nechci. Dobře, následou, pane. Tak Bouchale, tak jsme takhle asi navždy. Hej, stůjte. Vy nám pomůžete? Jo, pomůžu vám, jestli dají lidi like. Lidi, dejte like. Prosím. Ten se mi povedl, tak jo, čau. Co, pane, ne, počkejte, pane. On si nás udělal srandu, ještě k tomu dostal like, no nevadí. To, co budeme dělat, Vive, já vůbec nevím. Musíme se zvyknout na tenhle život. Podívej, tohle můžu použít jako náš domov. Tu lepku? Prosím tě, to se vyjdem oba. Jako, tohle nevypadá moc pohodlně. A je strašně tvrdá. Máš lepší nápad, ach jo. No tak dobře, tak ty si zaber tuhle a já si beru tuhle, co je naproti. Budem sousedi. Jo, a aspoň uvidíme tady ty lidi, co se budou přát nějaký ty jejich přání a bude sranda. To bude docela zajímavý, každopádně už budeme pořád prcej. Kupte si můj boží merch.